I hope you don't mind if I say that I love you. Cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains. Vážení novomanželé, svatební hosté, vítáme vás tady na hostině svatební dnešní, která následuje tomu krásnému okamžiku, kdy tady dva krásní lidé uzavřeli sňatek manželský. Moc se nám to líbilo. Teď samozřejmě máme hlad a žízeň, takže nebudeme vás zdržovat. Mám jenom dvě věci, které chci. Ještě předtím nesplnil jsem slib, který jsme si tady včera večer dali, takže teď ho pronesu, nebo respektive zmíním jednu překážku, kterou vím, uzavření manželství. Je sice pozdě to reklamovat, protože už to uplynulo, ale přesto mi to nedá. Natálko, Marian tě tvrdil, že hrál dobře hokej, viď? On lhal, ale není to teda úplně něco zásadního, aby jsme to teďkon tady anulovali. Já zavolám tu městskou policii, zase oni přijedou. Necháme to teda, jak je to, takže není to pro tebe nic zásadního. Než si přiťukneme, tak ještě teda poděkuju za všechny rodiny naše, protože už jsme tady zase trošku větší rodina. Rodina šťastných je vždycky výrazně větší než třeba rodina Němcová, ale to je jedno, to si pak řekneme individuálně. Takže ještě jednou díky za účast a ještě mi jednu věc nedám. Já se na to omlouvám. Pavel, teďka tento vidí, Natálko, má z toho jistě radost, takže i pro něj pozvedneme číše, přiťukneme na novomanžele a ať nám chutná. Děkuji.